Ahoj, já točím tady přes YouTubeko, je to dobrý natáčet přes YouTubeko. Docela mi to sníží starosti s foťákem. 8 minut čistého zla. Tady je to o něco lehčí se vyjádřit, když tady sedím a dívám se do počítače. Je to úplně úžasný. Teď jsem se koukala na Vlog Power, Gogo Asmusa a napadlo mě, že by jsem natočila nějaké první video. První jsem jenom lajkovala, komentovala a tak. A snažím se uspět a to mi dává sílu jít do toho. Je to Váni Baharta. Já doufám, že to nepokazím jako v minulých videích, které jsem musel odstranit, které byly plný trapez. A prostě by se to tady chtěla rozjet a doufám, no, takhle už mě budete vidět. Tady. Já nesnáším, když jsou věci naopak. No tak. No tam ježiš, ježiši. Já to neumím ještě moc s tím YouTubem, ale jsem do toho zapálená. A nesedím moc, docela se stydím, ale prostě mám odvahu. Někdy ne, ale už je to lepší. Já jsem měla vždycky trému se fotit nebo tak, ale teď to je o hodně lepší. Prostě možná si všimnete, že jsem tenhle kanál založila přímo dneska. 13.10. je výročí našeho kanálu. Takže těšte se na příštího 13.10. Četvrtně jsem měla svátek. Jo. Svátek jsem měla úterý 8. října. Tady mám toto. Rice Mariam Happy Meal. No co, jednou si ho můžu podobat, že? Ale takže můžu mluvit o můj tajné krabičce. Takže první díl tajná krabička, to by se tam mohlo jmenovat. Takže tajná krabička, ten je to dobře teda. Takže tajná krabička, no. Tady. Tajná krabička. První mám obálku, do které budu posílat poštu. Nějaký věcičky. Tak mám rukavičku zdravá, je reklama. Potom sakra. Takže jsem to musela vypípnout. Toto. Je to od Šelky a je to hodně super. Úplně úžasný. To doporučuju. Šelku doporučuju, to úplně úžasný. Potom další z Šelky. To je ten chlapík, který dává ten benzín. A potom je to ještě tenhle chlapík, který veze nějaký věci. Zatím nic. To je moje úžasná čelenka. Je Kleopatra. Ale vypadám nějak idiot. Potom je to moje úžasné. To jsem jednou putovala lesem a to tam byla jako odměna, když jste tam dali jako kdyby lístek a já jsem vyhrála balón. Víte tomu? A měla jsem tyto jedný holky a ta vyhrála první místo dort. A my jsme se šmakovali. Potom je tady tohle. Ono se nefunguje. Balonek. Balečky k narozeninám od Danči. Jestli se na to koukáš, no tak jsou úžasný. Potom tohle blbost. Něco na lítání. Formule 5 od Šelky.
Takže kód mise, smlouvy, kód mise, prostě nějaký nekoč. Potom tahle moje úžasné autíčko. Mám ráda auta, a to jsem holka. Svítící nálepka od táty. Je úžasná, to musím uznat. Úžasné. Potom sluchátka. Funkční. Nějaký mikrofon. Nebo co to je za hovno? Píp! Nic. Potom má další autíčka, žlutenké, krásničké. Tohle dělala moje kamarádka, udělala chneskou příšeru. To měl být dinosaurus s tím dlouhým krkem, já jsem se neučila dinosaurem. Kousek nákladáku. Hell yeah, Google Eurotrack Simulator. Úžasná sponka od Danči. Úžasná. Jsem had. Sedíčkový had. Potom nepotřebná gumička. A dvě auta. Chcete se podívat, že už to není. Ještě šroub. Takže toto máte, tam skládám nějaké věci. S Mariem. No, takže tenhle díl se asi bude jmenovat Tajná krabička. Ježiš, proč jsem tu dát ten telefon. Mám Samsung. Se těším na Vánoce, vidíte? Čau. Šup, auta. Abyste se přesvědčili, já to dávám dohromady. Auto, šup. Aby tam bylo velké místo, tak potřebuji nějakou skládat. Šup. Hopla, jíza, hopla, jíza, hopla, jíza. Sluchátka jsou úžasné. Nová, já miluju, akorát, že moc nemám. Mám je, hele, teď doufám, že mě slyšíte, tady mám takový zájem, já to určitě slyšíte, doufám, že si to budu moc přehrát. Jinak jako, že by se vypadal jak idiot. Mně se stalo, že pár videí nemělo zvuk třeba. No když jsem byla malá, jsem se koukala na Hannah Montanu. Malá. Na Hannah Montanu a tam nebyl zvuk. To bylo blbý, ale táta mi dovolil tam jít, takže jsem koukala a najednou, jako nevím už kolik bylo cirka. Žádný zvuk, teď se mi neviděli do obličeje, ale jakože jiné obličeje určitě. Hele, plocha, to není Apple, já mám HPčko, to jsem chtěl přesvědčit. Nemůžete. No, kdyby jsem uměla upravovat, tak jo. By jsem vás tam dala fotečku. No, tak jo. Takže myslím, že už natáčíme dost dlouho, takže čau.